Tak, takže dneska poslední prezentace tady v tom semestru mé strany. Podíváme se, řekněme, na výkresovou dokumentaci, řekneme si něco o tom, co asi tak od vás očekávám, nebo očekáváme s kolegama v té výkresové dokumentaci, co budete odevzdávat. Tím, že se blížíme už do finále, já do toho zapojím některé prvky, tak obecně, co třeba o nich byla už diskuze, co se doneslo, nebo co jste řešili možná i s ostatníma kolegama. A na konci určitě budete mít potom prostor se třeba ještě vyptat, co vás bude zajímat, co se týká toho odevzdání, protože vlastně už se uvidíme jenom při nějaké konzultaci a pak už se bude odevzdávat. No, takže to všechno nějak pospojujeme postupně, ale začneme tou výkresovou dokumentací. Tak, tady na první slide jsem si dal tři takové obecní pravidla, kterýma se řiďte, kterých přemýšlejte. Co první je, co je důležitý, takže co jste si dali do zprávy, jak jste počítali, co jste uvažovali, jaké třeba úpravy o zubení, jestli jste uvažovali již ve zprávě s nějakýma drsnostma povrchu, tolerancema, tvrdostma povrchu a podobně, tak ať je to i na těch výkresech adekvátně. No, to znamená, musí se vám ta zpráva adekvátně promítnout do těch výkresů. Pokud to nedokážete, tak potom vaše zpráva neodpovídá tomu, co se vyrábí a samozřejmě ty vaše pevnostní výpočty potom nemusí vůbec odpovídat tomu, co vám vyrobí těm součástkám. To znamená, nemůžete být schopni zaručit, že ty součásti budou fungovat tím předepsaným způsobem nebo tím způsobem, který jste ověřovali tím pevnostním výpočtem. Takže na to dávejte pozor. Jo? Snažíme se to kontrolovat, takže pokud tam jsou potom nějaký velký nedostatky, tak to samozřejmě vede k tomu, že se to hodnocení významně snižuje, protože tohle byste měli, to je jeden z bodů, které byste měli tady ukázat, že umíte nejenom si něco spočítat a ověřit pevnostně, ale že potom taky dokážete tady to, co jste si tam nachystali a ověřili, tak dokážete promítnout do toho, že vám to někdo je schopný potom vyrobit podle toho, co mu dáte za dokumentaci. Druhé pravidlo je potom, které asi jste snad pochopili za ty konzultace, že ty prezentace nejsou to, co je jednoznačně 100% návod nebo řešení jediné možné. Jo? Je to ilustrace postupů. To znamená, ty prezentace, které vám dáváme, které tady třeba spolu máme, že vám něco říkám, tak jsou nějaká doporučení, nějaký postup, podle kterého se můžete řídit, ale neznamená to, že to je jediný správný. Takže zase platí, že pokud něco v té prezentaci nesedí s tím vaším řešením, tak použijete to, co odpovídá vašemu řešení. Pokud tam něco nenajdete, tak měly by to být pouze takové věci, které už byste měli znát. To znamená, předpokládáme, že to jsou věci, které navazují na konstruování, na základy konstruování, popřípadě tam předně 4KC, myslím konstruování a KET, a jste schopni si je sami dohledat případně. Můžou to být i věci, víte, že každý z vás má mít povinně nějaký externí zdroj a to může být právě nějaká dokumentace od výrobců, třeba ložisek nebo něco podobného, kde zase předpokládáme, že nějaký takový zdroj si najdete. To znamená, už jsme to nedávali do těch prezentací, aby to nebyl jenom návod, který každý z vás opíše a my jsme neměli co opravovat. No, takže zase ty prezentace neberte jako prostě doslovný návod a pokud je tam něco napsané, vždycky to konzultujte třeba s tím svým, kdo vám to opravuje, s tím vyučujícím a řekněte si, jestli to vaše řešení, pokud se nějakým způsobem odchyluje od toho a má to dobrý důvod, tak jestli to přijme. Já si myslím, že většinou by to tak mělo být. No, takže nemusíte dodržet všechno, co v těch prezentacích je, za každou cenu. Samozřejmě ale je potom potřeba, abyste každá takové věc měli zkonzultovanou a věděli zase, že ten postup není úplně špatný z nějakého důvodu. No a poslední na to navazuje, to je třetí pravidlo, které se vám tady dal. Vždycky to udělejte, pokud to konstruujete, pokud něco vymýšlíte, budete to kreslit, tak udělejte takové řešení, které dokážete vysvětlit. To znamená, když se vás zeptám, proč jste to takovým způsobem vyřešili, jak jste to vyřešili, tak abyste mi dokázali říct, jaké jsou ty vaše předpoklady, jak to má fungovat, eventuálně třeba s tím může souviset, že se to dá vyrobit, že se to dá sestavit. Nedělejte to tak, že něco někde obkreslíte a vůbec nerozumíte tomu, jak to funguje. Přičemž není rozhodně špatný se inspirovat, to znamená, když se podíváte na způsob nějakého ukládání hřídelů a podobně, třeba to, co dokážete najít, tak pokud to pochopíte a bude vám to zapadat do vaší konstrukce, můžete to použít, ale pokud to nedokážete vysvětlit na dotaz, třeba příčině při té konzultaci, tak je to špatně. Takové řešení byste zase neměli používat. Jo? Zase platí, že ten semestrální projekt nemá jedno jediné správné řešení, takže až vám tady budu dneska ukazovat nějaký
výkres, který jsme třeba udělali, aby jsme aspoň trošku vám mohli ukázat, co si od vás představujeme, tak to neznamená, že to, jak je ten výkres udělaný ve smyslu těch řešení, těch konstrukčních uzlů, takže to je jediný správný řešení a pokud to někdo má jinak, tak je to špatně. To určitě ne. Jo? Takže zase použijte svoji vlastní hlavu, měli jste spoustu konzultací se svým vyučujícím nebo s tím, kdo vám to opravuje, tak můžete to využít a měli byste vědět, jestli vaše řešení vede k dobrému nebo k cíli, anebo jestli tam máte nějaké problémy, na které by vás měl zase v rámci konzultací ten vyučující upozornit a vy je potom do toho můžete zapracovat tak, abyste se vyhnuli nějakým třeba nesmyslným řešením nebo problémům. To znamená, nemohlo by to fungovat, nešlo by to vyrobit, bylo by to extrémně drahé pro danou aplikaci a podobně. Tak. Pardon. Takže. Co se týká výkresové dokumentace, tak co se odevzdává? Odevzdává se návrhový, tady dejte pozor na to, že to je návrhový výkres sestavy těch ozubených převodů. To je něco, co tady můžete vidět nalevo v takové zmenšené podobě, jo, takže něco takového byste měli odevzdat. Ten návrhový výkres, ještě se to potom rozebereme trošku víc do detailu, tím se myslí to, že to je vlastně podklad pro výrobní dokumentaci potom. Takže do návrhového výkresu se vždycky snažíte zachytit, jak celé to vaše, ten váš převod nebo ten váš, to vaše soustroj, které navrhujete, má fungovat a co je potřeba tam dodržet a jak si představujete, že by ty jednotlivé součásti potom měly vypadat a případně jsou tam uložení a podobné věci, které potom, když takovýhle návrhový výkres dáte do, řekněme, potom kanceláře, kde budete mít lidi, kteří takové šéf konstruktér ho třeba může nakreslit a dá ho potom do konstrukce, kde třeba bude 5 lidí, kteří si ten výkres vezmou a rozkreslí ty jednotlivé výrobní výkresy. Jo? Takže něco takového. Je to takový základní podklad, který říká, jak to celé má fungovat a jak z toho odvodit tu výrobní dokumentaci. A samozřejmě ty potom, kdo to rozkreslují do těch výrobních výkresů, tak už si tam dohledají to, co na těch výkresech není. To znamená, jsou to třeba nějaké ty normalizované věci a podobně, které jsou zřejmé a které už prostě vychází z rozměru a to si dohledávají v tabulkách, aby to ten šéf konstruktér nemusel třeba všechno dělat. Neříkám, že se to používá vždycky, ale teďka to berte jako nástroj, který nám velmi pomůže pochopit, jestli tušíte, co děláte a jestli máte nějakou představu o tom, jak by to mělo fungovat. Jo? Takže snažte se potom tady v té sestavě být detailní. Jak říkám, ještě se k tomu za chviličku dostaneme. Pro všechny výkresy si zvolte vhodný formát. Preferované měřítko 1:1. Teď se to netiskne, takže to může, to asi není zásadní problém to udělat. Samozřejmě pokud se dostanete mimo normální formáty, náhodou, kdyby někdo, tak to můžete zmenšit. Co ale platí je, že vždycky to udělejte takovým měřítkem, aby se vám to neslívalo ty detaily, aby se vám neslévaly čáry a aby tam ty detaily byly takové, že jsou viditelné nebo rozumně čitelné ty výkresy. Když to někdo udělá, nevím, jsou teďka ty měřítka 1:4 nebo něco takového, tak už to třeba bude tak, že se to nedá přečíst. Jo? A potom já se k tomu nebudu třeba, pokud mluvím za sebe, stavět dobře. Tak i přesto, že třeba to máte 1:1 nebo 1:2 nebo nějakém takovém tom rozumném měřítku, může se vám stát, že se výkres začne stávat nepřehledným v některých částech. Nebojte se potom použít detaily, nebojte se použít pomocné pohledy a podobně. Jo? Takže to rozkreslete, ať se v tom dá vyznat. Je to zase vaše prezentace, když já to opravuju a nevyznám se v tom, tak to prostě neřeším, dám tam, že to je chyba. Jo? Protože ten výkres musí být čitelný. Je to úplně stejný. Vždycky přemýšlejte nad tím, že pokud se bavíme o výkresu, řekněme tom návrhovém, tak ten, kdo po vás má potom ty výkresy rozkreslit do na výrobních výkresů, tak se v tom musí vyznat bez toho, aby vám musel 10x denně volat, jak jste to tam mysleli a že to nemůže přečíst a že vůbec nechápe, jak to má fungovat, protože tam něco chybí. A úplně stejně, pokud je to výrobní výkres, tak zase přemýšlejte nad tím, že když to pošlete do 4 firem, tak vždycky vám z každé firmy musí dojít zpátky stejný díl bez toho, aby vám někdo musel volat a ujasňovat si, jestli to má, jak to má vyrábět. Jo? To znamená, je tam velmi důležité dodržet jednak tu stránku, řekněme, aby to šlo vyrobit, ale potom i tu formální stránku, aby to bylo správně zobrazené a dalo se to číst a aby to každý pochopil správně tak, jak vy chcete. Co se týká razítek a rámečků, můžete použít stejný, jako jste používali v v základech konstruování nebo 4KC, předpokládám, že tyto razítka jsou dostupná a máte je k dispozici. Jo, tam prostě použijte to ve standardu, jak jste se tady učili na ústavu konstruování. Co se týká zase těch
úprav formálních a tak dále těch požadavků. Vzpomeňte si na to, co jste brali tady v těch předmětech. Otevřte si skripta základů konstruování a najdete tam všechno, jak si zhruba představujeme, že by to mělo vypadat. Vůbec netvrdím, že v praxi jsou některé věci třeba jiná. Každá firma má nějakou svoji vlastní štábní kulturu firemní, kde můžou některé věci se prostě zpracovávat jiným způsobem. Tady to berte tak, že byste se to měli naučit v tom, jaká je aktuální norma a jak by se aktuálně mělo pracovat. To, že si to potom upravíte podle toho, s jakými dodavateli nebo s jakými výrobci pracujete a v jaké firmě jste, podle nějakých firmních regulí, je samozřejmě jiná věc, ale teď jste, řekněme, na VUT, tak se snažte dodržet standard VUT, ať tam nejsou nějaký nesmysly. Zase v nějaký velký množství takovýchhle formálních vad potom vede k tomu, že je snížený hodnocení. Poslední věc, určitě celá řada z vás pracuje s 3D modelářem. Je potom problém většinou z těch 3D modelářích udělat kvalitní 2D výkresovou dokumentaci. Takže na to si zase dejte pozor a pokud tam potom máte problémy, tak jediné, co vám můžu doporučit, jak to znám, tak je, že si z toho inventoru nebo prostě z toho 3D modeláře uděláte základ toho výkresu a ten potom opravíte v CADu. Jo, pokud to děláte takhle, aby to vypadalo. To zase zvažte sami. Někomu se to možná podaří, záleží na tom, jak umíte tu výkresovou část toho modeláře ovládnout tak, aby to vypadalo dobře. Jo? Takže tam je to zase na vás, jestli to zvládnete nastavit, nebo je jednodušší si z toho vyexportovat jenom nějaké řezy a pohledy a potom si to upravit v nějakém programu typu AutoCAD nebo něco podobného, který zase zvládáte, který je vhodnější pro to 2D úpravu té dokumentace. Tak, co se týká návrhového výkresu sestavy. Tak pokud se nemýlím, tak v tom 4KC tak jste něco podobného už dělali. To znamená, bez těch výpočtů jste kreslili nějaký návrhový výkres sestavy nějakého strojního dílu. Nevím, co to bylo zrovna ve vašem ročníku, ale nemělo by to pro vás být něco, co jste v životě neviděli. Tady jsem vám dal nějaký obrázek, řekněme, že to je převodovka, tady je to, co nějaká jeden kuželový stupeň a jeden čelní převod. Jo, takže dvoustupňová převodovka s 90-stupňovým úhlem os. Můžete tam vidět, co se tam třeba očekává. Takže tady je většinou, tady jsou rozměry. V našem případě tam ještě potom přidejte ještě nějaké tolerance a uložení k těch důležitých úsluh. Za chviličku se o tom ještě pobavíme. Jo, ale abyste aspoň nějakou představu měli, o čem to je, tak vypadá to nějakým takovýmhle způsobem. Když volíte potom ten hlavní pohled, tak si zvolte ten, který je nejjednoznačnější z těch pohledů. Takže ve vašem případě to zase pravděpodobně bude nějaký řez s tou převodovkou, ale zvolte si takový, ve kterém bude nejlépe vidět nejvíc těch dílů a bude z toho nejvíc zřejmá ta funkce, jak to má celé fungovat. A pokud to jde, tak ten hlavní pohled by mě zase měl respektovat polohu, pracovní polohu toho zařízení. Jak už jsem říkal, pokud vám nestačí ten jeden hlavní pohled k tomu, abyste přehledně a dostatečně kvalitně a podrobně dokázali zobrazit vše, co tam je potřeba, případně zapsat, okotovat, tak použijte pohledy pomocný anebo použijte detaily. Jo, takže ať se nesnažte se to za každou cenu narvat do jednoho pohledu, pravděpodobně tam bude tolik informací, že se to stane naprosto nepřehledným a nečitelným, tak si pomožte tím, že použijete nějaké detaily, které se vytáhnete, na kterých dáte ty doplňující informace, aby se to dalo dohledat. Patří tam hlavní rozměry těch funkčních uzlů, patří tam uložení, patří tam tolerance funkčních částí a tak dále. To znamená všechno, co nevyplývá nějakým způsobem z dalších návazných podmínek, jako třeba z nějakých tolerancí, z nějakých normalizovaných rozměrů a podobně. Stejně tak, jako nemusíte kotovat věci, na kterých vám potom v zásadě nezáleží. To znamená, může je ten, kdo by potom kreslil ty součásti, udělat na základě svého uvážení. Ale to, co má to, na čem vám záleží, co vyplývá vlastně z té funkčnosti a z toho, co jste dávali do těch svých pevnostních výpočtů a potřebujete zajistit je na výkresech, tak všechny tyhle kóty, všechny tyhle uložení a všechny tyto věci by tam měly být. Logicky, když je to návrhová sestava, nedělá se kusovník a tím pádem nemusíte tam dávat pozice. To by se stalo už naprosto nečitelným, takže tady se nepozicuje a nedělá se kusovník. Ale třeba si můžete všimnout, že abych bylo jasný, co tam je za ložiska, tak vidíte, že tady třeba je to použité tak, že to ložisko je v jednom prokreslené v jednom pohledu a v druhém pohledu je použité
tady označení toho ložiska, které tam je, a hnedka okamžitě je vidět, co to je za ložisko a jaké jsou potom ty rozměry z hlediska označení. Toto můžete udělat. Druhá varianta třeba je udělat to na vynášecí čáru a na vynášecí čáru napsat, jaký je to typ ložiska. Ale takové ty důležité informace, které by tam mohly z toho vyplývat. Nebojte se tam dát zase nějakou vynášecí čáru a třeba to tam napsat, na co se to koukám, co to je. Tak, u té návrhové sestavy, si tady teďka zapnu ukazovátko, tak řekněme, že tam jsou tři takové klíčové uzly, které jsou ty hlavní, které se budou kontrolovat a na kterých byste si měli založit ten váš výkres, tu kvalitu té sestavy. Je to ta vstupní řídel do toho převodu ozubeného, to je tady tahle část a její uložení. Potom je to ta předlohová řídel, to je vlastně ta, kterou počítáte a na které znáte i ty kola a tak dále, takže tady tato část. A poslední je ta výstupní řídel a zase a její uložení, jo, a kola, které na ní jsou. Takže tady tyhle ty tři uzly jsou ty hlavní a na těch si dejte opravdu velmi záležet, protože jsou zásadní zcela pro to hodnocení. Potom jsou tam další věci, které nějakým způsobem souvisí s tím, aby to funkčně dávalo smysl. Takže když musíte navrhnout nějak, aspoň v základu, stačí to třeba tady v tom jednom pohledu, ten tvar té skříně. Takže vidíte, že tady se předpokládá podle toho tvarování, že ta skříň bude odlívaná. A když je to odlívaná skříň, vzpomeňte si, co jste si říkali o odlicích a podle toho volte tvarování těch stěn tak, abyste minimálně jakoby na ten, při tom, když o tom přemýšlíte, si mohli říct, že skutečně to půjde tady tímhle s tím způsobem vyrobit, odlít. Jo? Pravděpodobně bude dělená, pochybuji, že by se to dalo udělat tady v tomhle tom případě nějakým jednoduchým způsobem, takže by byla ta skříň nedělená, takže tam bude nějaká dělící rovina, ta by tam měla být vidět. A pokud je to dělené, vždycky tam aspoň v jednom místě nakreslete, jakým způsobem si představujete, že to bude spojený. Rozhodně netrvám na tom, že nutně to musí být třeba tady ten typ šroubku, to už je zase na vás a zase se tam zamyslete u toho detailu, toho spojení, jak se to tvaruje, jak to má vypadat, aby to mohlo fungovat. Jo? Nemusíte to prokreslovat tak, že hledat nějaké pohledy, abyste vykreslili celou skříň ve všech pohledech, protože tu skříň nenavrhujete, ale v tom jednom pohledu, aby to nebylo ve vzduchu, to uložení, tak ta by tam měla být vykreslena, jo? Minimálně v tom hlavním pohledu. Takže na to potom myslete a u toho tvarování přemýšlejte tak, aby to mělo ten předpoklad toho, že to teda půjde odlít a že to půjde nějakým způsobem vytvarovat. I když tam třeba potom všechny pohledy nebudou tak, abych viděl celý tvar té skříně. Potom jsou tam uzly, které tomu dávají ten smysl, že navazují na tu převodovku. To je tady ten pohon mlýnku na maso. Jo, ještě se na to podíváme, já vám na konci potom ještě krátce projdu ten výkres, ten náš, řekněme, nějaký interní, který máme, na kterém se zase nějakou drobnou inspiraci můžete nabrat. Tady tohle je uzel, který buď můžete nějakým způsobem zkusit nakreslit, je to pohon přes kuželová kola, anebo jako spolunavazující uzel dá se to také kreslit, když se podíváte, tuším, že se používá dvojčerchovaná čára, že se tam třeba jenom naznačí obrys toho, že tam nějaké ozubení je, protože tady na tom netrvám třeba já za sebe, abyste museli mít nutně prokreslený do takovéhleho detailu. Jo, tady ho máte proto, abyste věděli, jaké součásti na sebe navazují. Takže zatímco tato řídel tu chci, abyste prokreslili detailně, zřejmě tam bude potřeba prostě odhadnout rozměry tady toho kuželového kola, aby to nějak celé dávalo smysl, nebo možná by se taky to kuželové kolo dalo prokreslit, ale zase tady má být uložení, takže tady by byl opatrný. Tak už tato část, tady ten jakoby výstup, řekněme k tomu mlýnku, tak ten už se dá kreslit i zjednodušeně. Další potom část, která tam je, která řekněme není extrémně důležitá, nemusíte tam kreslit ty řemenice. Jo, to znamená, tady, kde jsou ty řemenice, tak stačí to zakončit nějakým způsobem. Tady doufám, každý z vás si dokáže představit, jakým způsobem to je řešený, to spojení té řemenice s tím nábojem a co tady znamená to proškrtnutí a tak dále. Na tom výkrese potom je to i třeba v detailu, tak to tam stačí zakončit tady tím způsobem. Když je ta skříň dělena, tak je potřeba, protože tam se potom ty otvory svrtávají, tak je tam vždycky nějaký minimálně jeden středící čep, spíš budou dva. Jo, který udělají to, že ve chvíli, kdy vy to
začepujete, tak už vám to potom drží polohu a vždycky to sestavíte správně. To má vliv zásadní na to, jestli to potom dokážete správně těsnit, v případě zejména, kdy se používá jakoby těsnění, který je samostatný, kdy to třeba netmelíte nebo něco, protože ve chvíli, kdy to po každý sestavíte jinak ty dosedací plochy, tak to většinou má zcela zničující vliv na to, jestli se to zatěsní nebo nezatěsní, případně když to jsou nějaký pohyblivý součásti a přesadí se to, tak je to potom obrovský problém. No, takže abyste zajistili polohu. Další věc je, že vlastně ty díry... Třeba... No? Může ptat? To jsem třeba nemůžu udělat pomocí kolíku? Však, jenom... Tak jasně, no tak jako čep nebo kolík je, řekněme, velmi podobně. Jo? Takže jako, aby tam byl nějaký prvek, kterým to dokážete zajistit tak, abyste to prostě dokázali svrtat, abyste dokázali správně obrobit ty díry, abyste pak vždycky tu polohu měli zajištěno, když to budete sestavovat. Jo, takže zase to není prostě jediný správný řešení, že tam bude, jestli to bude jako tady tou formou, jestli tomu bude, nebo jestli tomu říkáte kolík, to můžete vybrat to, co znáte, tak, aby to splňovalo tady tuto tu základní funkci. Já bych viděl, že to máte zase pod kontrolou. Jo? Potom tady je výstupní část ještě naznačená. Tady vidíte, že tady na tu skříň vlastně navazuje korunové kolo. Jo. Tady je zase otázka, do jakého detailu je nutné to prokreslit. To zvažte zase sami potom, ale měla by tam aspoň ta základní funkčnost být zase z toho zřejmá. Jo. Takže tady máte korunové kolo. Tady vidíte, že na tu výstupní hřídel je pomocí čepu připojený unašeč. To je tady tahle část. A ten vlastně rotuje s tou hřídelí. A tady v téhle části toho unašeče, tady v tom uložení, je potom sestava samostatného pohonu, nebo sestava pohonu toho, co žene ten nástroj, na co připojíte tu metlu, nebo hnětač, nebo co se k tomu robotu potom připojí. Takže tady vlastně je hřídelka, nahoře má ozubený kolečko, má tam satelit nebo pastorek, jak tomu chcete říkat, je to vnitřní ozubení. No a jak to rotuje, že jo, tak to běhá tady v tomhle tom korunovém kole a roztočí to ten nástroj pracovní. Takže tady tohle ještě je potom taková část, která je potřeba tam aspoň nějakým způsobem naznačit, aby bylo zřejmé, jak vlastně tady ta výstupní část té hřídele souvisí s tím, co na to navazuje. Jo? Zase tady už asi potom není nutný prokreslovat všechny rozměry v tenhle okamžik, protože už je to mimo, řekněme, ten významný uzel, takže jenom stačí i třeba nějakým zjednodušeným způsobem, ale bylo by dobré tam něco takového dát, abyste dali význam tomu, na co se dívám, když to vystupuje. Tak, já se rychle jenom podívám, co jsem si tam dal za poznámky. Tak, takže tohle jsme si řekli, že soustřeďte se na ty tři uzly, které jsou tady vyznačené jako významné. Tam by to mělo být plně zakotované, mělo by z toho být zřejmé, že tam máte podchycené to je speciálně tady ta vlastně to ozubení a tady ta předlohová hřídel, že to, co jste si dali na výkresy, tak to jste schopni dostat do té výrobní dokumentace. Tady to potom musíte doplnit tak, že to prostě uvažujete, že to na sebe navazuje a musí to dávat logiku, aspoň z toho pohledu rozměrového a tolerančního, že to může fungovat. Tvarskyně jsme si říkali, no a logicky v té nárohové sestavě nemusíte se snažit dostat tam naprosto všechny kóty, všechny rozměry. Jo, tak jak jsem říkal, dejte tam ty, které jsou funkční, které jsou důležitý pro funkci a bez kterých to by to nemohlo fungovat. Pokud je tam nějaký rozměr, který si pak už ten konstruktér může zvolit, to se týká spíš těch nějakých velkých rozměrů, některých délek a podobně, tak to tam být nemusí. Jo, ale nějaký vzdálenosti, os a podobné věci, to prostě bez toho nejde. Jo, takže takhle nad tím uvažujte. Určitě tam nemusí být úplně každá tolerance. Některé ty prvky nemusí nutně být zatolerovaný, jo? Ani se to tam asi nedá vejít, ale zase odhadněte, jako nemůže tam být, že tam bude 10 hlavních rozměrů, jako skoro jako když je to výrobní výkres sestavy a pak už tam nic není, protože z toho by se potom nedalo odvodit ta výrobní dokumentace správně. Jo, takže je to takový mix. Zase nemá to jediný správný předpis, nemá to jediný správný řešení. Záleží na každém z vás, jak to zvážíte a prakticky jak dokážete dobře udělat podklad. Uvažujte, že to po vás má prostě někdo vzít a má vám tu součástku nakreslit jako výrobní výkres, který můžete poslat do výroby a vy se mu k tomu snažíte dát váš podklad, aby z toho jednoznačně pochopil, jak to funguje a co chcete, aby vám do toho výrobního výkresu dostal. Tak.
Potom se teda dávají dvě součásti. Bude to ta předlohová hřídel a jedno z kol, které na ní jsou. Buď to může být to spoluzabírající kolo, které jste přímo počítali a navrhovali, anebo v některých případech můžete zvolit i pastorek, což se taky dá. Tam musíte uvažovat potom, pokud byste zvolili pastorek, že samozřejmě jste ho nepočítali, nicméně dá se předpokládat, že materiál, způsob úpravy povrchu toho pastorku a podobně, tak budou velmi obdobné jako u kola, které jste počítali. Tam se pravděpodobně bude lišit modul a budou se lišit rozměry. Takže z hlediska, řekněme, toho výkresu se dá kreslit buď to spoluzabírající kolo nebo pastorek, nechávám na vás. Pokud by se někomu stalo, že se rozhodne, že pro jeho řešení je velmi výhodné, aby měl pastorek v jednom kuse zřídelý, pak může odevzdávat pouze výkres, který bude vlastně ten hřídel i s tím pastorkem. Nemusí potom kreslit to spolu zabírající kolo. Jo? Ale musí to mít samozřejmě zase podchycený, aby to mohlo takhle fungovat a musí to dávat smysl v té jeho sestavě nebo v tom jeho konstrukčním řešení. Co se týká výkresu sestavy, vidíte, že tady tohle je hřídel, kterou určitě všichni znáte, protože jste ji kreslili v základech konstruání nebo obkreslovali. Prakticky nemám k tomu jinou radu, než otevřete si ty základy, podívejte se na to, jak tam ta hřídel vypadá, jaký tam byly ty požadavky a odvoďte z toho to, co potřebujete pro to vaše řešení. Jo? Je vždycky potřeba pochopit to, jakým způsobem, proč jsou tam dané základny, kde jsou ty základny, jak se volí ty geometrické tolerance a je to o tom, abyste dokázali zajistit tu funkci. To znamená, vždycky jde o to, abyste jednoznačně dokázali ustavit polohu ložisek, dokázali zajistit to, že ty ložiska budou kvalitní, nebo že ta hřídel je kvalitně uložená z hlediska geometrie a od toho odvodili potom ty navazující součásti a navazující funkční rozměry. A průměry pro uložení prostě navazujících součástí a podobně. Samozřejmě berte to tak, že je možný, že v praxi by se některé ty věci daly hodně zjednodušit, protože řekněme, že to uložení toho převodu v tom kuchyňském robotu není až tak náročné, ale snažte se to tady udělat spíš tak, aby to bylo maximalistické z tohohle pohledu. Jo? Abyste to, jinak byste to zase museli velmi dobře dokázat vysvětlit, proč si třeba můžete dovolit tam některé ty tolerance nedávat a že to stejně bude fungovat a museli byste mít přehled o těch rozměrových oborech a tak dále. Takže já doporučuji se spíš tady řídit tady tím základním způsobem, jak se ta hřídel toleruje, i když to možná pro tu naši aplikaci je trošku víc, než by to muselo být. Jo? Ale dejte tam ty detaily, zase mi tím dáváte najevo, že to dokážete udělat v tom nejlepším, řekněme, slova smyslu a zjednodušit se to potom vždycky dá, potom, co si řeknete třeba s technologem nebo s někým, že se některé věci dají zjednodušit, že by to nemuselo být tak komplikované a trošku tam ušetří se na výrobě, tak to už je potom otázka té další diskuze. Teď se to snažte udělat tak, aby to bylo bez diskuze vždycky funkční. Platí úplně stejně, ještě to jsem neříkal. Pokud se vám ta hřídel nevejde do jednoho pohledu, je to nepřehledný, udělejte tam řezy, udělejte tam pomocný pohledy, nebojte se tam udělat detail nějakého zápichu a podobně. Ať to tam nevecpete ty kóty do malého prostoru, velké množství kót a pak se to nedá číst, všechno je to slitý a není v tom nic poznat. Jo? Platí úplně stejně. Ozubený kolo, to též zase inspirujte se. V základech všechny ty ozubené kola základních typů jsou, takže se tam můžete podívat, co se tam asi tak vyžaduje. Zase snažte se pochopit, proč tam jsou, jaký tolerance, jaký jsou tam drsnosti. Zvažte, jestli to vám odpovídá, nebo je potřeba to někde nahradit. Zase netvrdím, že prostě to musí být úplně stejně, že to vždycky musí být stejný. Záleží na tom, jak zajišťujete funkci těch jednotlivých součástí, takže některé věci se můžou lišit, ale aby to vždycky zase dávalo smysl. Nezapomeňte, pokud máte ozubený kola, že jste pravděpodobně pracovali už ve správě zase s nějakýma drsnostmi, že jste tam předepisovali nějaký způsob zpracování boků zubů a podobně. A tohle všechno na tom výkrese musí být. Taky nezapomeňte, že když je to výkres ozubeného kola, tak ne všechno se vejde do kód, ale je tam nějaký razítko, který je potřeba vyplnit s údajema o tom kole. Vyplňujete ty věci, které jste počítali, které máte pod kontrolou. Jsou tam v tom razítku ještě potom technologické rozměry pro kontrolu, ty vyplňovat nebudete. Leda byste to znali a vy měli nějakou tabulku, podle kterých to můžete vyplnit, ale pokud to nemáte, což předpokládám, že nemáte zvětšen, pokud vůbec někdo, nebo spíš všichni, tak to tam prosím nevyplňujte, tam zase nejsou nesmysly obsaný. Jo? Takže vyplňte to, co znáte, to znamená nějaké rozměry spolunavazujících kol a věci, které vyčtete z té zprávy.
Tak. No, myslím, že tady tohle je jasný. Jo? Zase nějaký tady ty myšlenky, které říkám, tak najdete tady, jsme se je snažili vypsat do toho, abyste měli ty úvahy tady zpracované. No a teďka se podíváme ještě na nějaké konstrukční detaily, řekněme, které můžete zvažovat. Takže první taková věc, na kterou vás chceme upozornit, je, že teda není nutný za každou cenu třeba mít kola nebo pastorek na té předlohové řídeli, který musí být samostatný. Zase zvažte, jestli prostě třeba máte problémy s tím, že tam je nějaký velký vrubový účinek, máte problémy s tím, že se dostáváte s tím perem příliš blízko té patní kružnici toho ozubení a máte problém prostě to vytvarovat, vyrobit, tak je i varianta, že pastorek bude v jednom kuse zřídelý. Samozřejmě můžeme se potom bavit o tom, že musíte použít kvalitnější řídel a tak dále, ale pokud by to dávalo smysl v té vašem konstrukčním řešení, je to možné použít. Tady je nějaké úplně obecné doporučení rozměrové, kdy má smysl jít do této varianty, kdy má smysl jít do této varianty, ale není to předpis, který se... je to o tom, vy se na to podívejte a vy se rozhodněte, které řešení je pro vás výhodné, které vám dává smysl. Tak, dál potom. Zaměřte se na to, jakým způsobem dáváte nějaké dosedací spojovací plochy, jak to kreslíte, jak to tvarujete, jaké tam máte drsnosti. Je jasný, že když je to nějaká přesná dosedací plocha, těsněná dosedací plocha a podobně, tak musí být docela kvalitně obrobená. Nemusí být nutně broušená, pokud nepotřebujete nějakou extrémně vysokou přesnost toho sestavení, ale musí být přesně obráběná, takže ať tam odpovídá to označení třeba drsnosti, ať tam odpovídá nějaká geometrická tolerance, nebo co tam je potřeba, pokud tam bude samozřejmě v tomhle okamžiku, tak aby to odpovídalo té funkci. Zase, když mám dosedací plochu nějakou vnější, to znamená třeba tady tohle to jsou připojovací patky pro nějaké navazující součásti. No, otázka je, jestli tenhle prvek se tam objeví, ale je možný, že tam někdo něco podobného budete mít. Tak tam, pokud to netěsním, pokud tam nepotřebuji vysokou přesnost v celé ploše, tak to nechci dělat tady tímhle s tím způsobem. To znamená přesnou obráběnou velkou plochu, kterou potřebuji velmi přesnou proti desku, abych to třeba mohl na sebe dosednout celou plochou. Ale udělám tam tady tyhle ty patky, udělám to nějak zvýšené, abych obráběl ty plochy co nejmíň. Jo? Aby to tam nemuselo být úplně přesný. O té drsnosti se můžeme bavit, bude to obrobený. Neměla by být příliš hrubá, ale zase pokud to není nějaký extrémně přesný uložení nějakého, já nevím, třeba nějakého optického nástroje nebo něco, jo? Tak tady tohle to asi proušení to nebude, bude to jenom obrobený. Ale ten rozdíl tady mezi tímhle a tímhle je v tom, že tady musím obrábět celou, úplně celou tu dosedací plochu, takže když byste si představili, že tady tohle je skříň převodovky, tak úplně celou tu skříň převodovky v celé ploše budu muset tady obrobit. Tady obrobím jenom ty místa, kde jsou ty šrouby, takže to budou takový malý části, což je mnohem příjemnější, je to rychlejší na obrábění a výsledek bude úplně stejně přesný. Naopak tady tohle bude mít většinou problém, abyste měli stejně kvalitní dosedací plochu proti, anebo budete mít proti plochu, která bude mít tady tenhle ten charakter, že dosedací části budou jenom tyto a potom proč brousit ty části mezi tím. To platí, tady je ten stejný příklad, a je to nějaká konzole připojovací, tak je to úplně stejný. Pokud toto není nějakým způsobem nefunguje jako víčko a nechci tady v této části těsnit nebo sledovat nějakou další funkci, tak je jednodušší obrobit jenom plochy, které nutně potřebuji pro to, aby to přesně uložilo, aby to přesně dosedlo do té polohy. Je to levnější, zase jednodušší na výrobu než tato varianta. Samozřejmě je to potom o tomto rozměru, kdy v určité chvíli zase toto nemusí mít smysl, protože se tady dostaneme do nějakých nesmyslně malých rozměrů, takže to už zase záleží na aktuální situaci. Jo, takže zase, když tam budete mít něco třeba nějaký takovýhle podobný prvek, a neříkám, že tam bude přímo tento, tak o něm můžete tady tímto způsobem uvažovat a promítnout to do toho. Další důležitá věc, kterou byste neměli zapomínat, je vždycky jakoby kontrolovat vyrobitelnost, případně obrobitelnost těch částí. To znamená, nevím, když tam mám nějakou díru, tak musím myslet na to, že tam musím do toho se dostat nějakým nástrojem a musím to nějak rozumně dokázat ustavit. Jo? To znamená, když logicky z toho vyplývá, že se to bude vrtat tak, že tady tohle je nějaká základna, kterou já to budu polohovat vůči tomu stroji a budu to vrtat tady z té vrchní strany, no tak aby se mi nestalo, že mi tady třeba nějak řeten do toho nástroje bude kolidovat s tím obráběným, s tou obráběnou součástí. Jo?
že aby to byl tady tenhle ten případ. Stejný je to ještě potom taky, když uvažujete o tom, že tady má být třeba nějaká matice a mám se tam dostat s nějakým montážním nástrojem potom, kdyby to náhodou šlo třeba vyrobit tím vrtákem, tak abych tam dokázal nasadit, jo, nějakou ráčnu nebo prostě nějaký klíč na matici a podobně. To je taky oblíbený. Stejně tak, aby třeba to díra nebyla příliš blízko nějakému zaoblení a potom vám ta matice místo toho, aby dosedala na plochu, bude dosedat na to zaoblení. To je taky špatně. Tady je to zase ta myšlenka, že když chci vrtat díru, tak ji nechci vrtat do šikmý plochy, pokud tomu můžu zabránit, protože vyvrtat přesnou díru do šikminy je dost velký problém. Můžete zlomit vrták a podobně, takže lepší je vždycky nějak to tvarovat úměrně tomu, abych se tady tomuhle z toho vyhnul. To se týká spíš těch skříní, ale zase je to obecné, berte to jako takové doporučení, jak to může vypadat. Stejně tak tady ten případ zase je, že tady provrtáváte díru skrz nějaké složité tvarování, jo, na tom výběhu, tady na tom výstupu. Vždycky se podívejte, pokud by vám tam něco takového vznikalo, jestli fakt je nutný, aby to takhle vypadalo, jestli se to nedá zase zjednodušit, upravit a může to vypadat normálně. Funkce bude úplně stejná a potom ten výsledek. A jo, takže tohle je třeba nějaká chyba, která, nebo chyba, to je prostě věc, která vznikne, kterou člověk třeba v prvním okamžiku nevidí, ale od toho je ten konstruktér, aby když tam potom vidí, že mu tam vzniká něco takového, tak aby se nad tím zamyslel, jestli je to otázka toho, že se dá ta součást potom hodně přetvarovat. Závity zase určitě jste to už slyšeli, nedělat závity do dna, pokud to není naprosto nutně vyžadovaný z nějakého důvodu z velmi specifického, tak závit nikdy nebude do dna, protože se to velice obtížně vyrábí, abyste měli závit do dna. Jo? Je to velmi drahý, takže pokud to nepotřebuju, což ve vašem případě určitě nebude potřeba, tak udělejte závit tady klasicky s výběhem, pokud to není teda průchozí díra samozřejmě. Jo? Tady tohle to všechno zase jsou výběhy, jo? Takže myslete na to, jestliže byste třeba právě měli pastorek v jednom kuse zřídili a měli tam potom ještě někde poblíž osazení, tak tam musí být výběh pro zamýšlený nástroj, v tom případě třeba pokud to chci dělat potom zubovou frézou, tak aby ta fréza mohla z toho nástroje vyjet, abyste obrobili to ozubení až úplně do konce. Takže aby to osazení nebylo příliš blízko a pak by se to nedalo vyrábět, pokud tam takový prvek třeba máte. Úplně stejně tady, když budu mít díru pro pero a ta díra pro pero není průchozí, není skrz celý náboj, tak zase potřebuju nějaký výběh, že jo, to se bude třeba obrábět, no tak to nemůže tady být rovný a zakončený, protože žádným nástrojem to takhle neobrobíte, do toho se žádnou frézou nedostanete, jo, nebo bylo by to možná by to občas šlo na těch CNCčkách, který mají hodně os, ale bude to strašně drahý a strašně složitý na napolohování a ten, kdo by to vyráběl, tak vás nebude mít rád a většinou k tomu není důvod, nebo téměř nikdy. Můžete řešit jako výběh, můžete to řešit tak, že zrovna tady je třeba nějaká pojišťovací díra, takže ta zajistí výběh, anebo tam může být drážka, která už se dá na soustruhu upichovacím nožem třeba vyrobit, jo? Která zase zajistí výběh. Zase netvrdím, že někdo z vás tam takový prvek bude mít, ale můžete tam mít adekvátní úvahu, kdy vyrábí něco, co třeba ten výběh potřebuje, tak ať tam ten výběh je, ať tam prostě na to myslíte. Zase, kde to jde, tak zvažte, jestli třeba to vaše tvarování nejde nějakým způsobem zjednodušit. Neříkám vůbec, že nesmíte používat třeba zaoblení nebo něco, to vůbec ne, ale tam, kde to třeba není nutné z hlediska funkce a tak dále, zvažte, jestli není jednodušší udělat prostě jenom puželovitost, jenom skosený hrany, jo? Místo třeba zaoblení a podobně. Vždycky zatím přemýšlejte tak, co je jednodušší na výrobu, můžete to použít. Ne za každou cenu, ale takhle si to nějak vždycky každý z vás by měl být schopný odůvodnit. Ten vrubový účinek tady a tady bude velmi obdobný. Jo? Odstupňování, to je to stejný, že pokud to třeba jde, tak můžete to mít vymyšlené tak, abyste třeba tady tohle součást vyrobíte z jedné strany a odstupňováváte její rozměry. Je to nějaká forma čepu nebo prostě nějaké osazení, možná osy. Jo? Zatímco tuto část, samozřejmě musíte vyrábět tak, že budete skákat jakoby nahoru dolů, i když to taky půjde vyrobit z jedné strany. Takže z hlediska to třeba není tak výhodný. Ale pořád by to šlo pořád z jednoho směru taky, ale tady je složitější tady ten přechod. Takže tohle je třeba méně vhodné tvarování. Zase je otázka samozřejmě, když tyto dva rozměry potřebuju stejný a mezi něma z nějakého důvodu potřebuju tady takovéhle odlehčení, no tak to jinak nepůjde. Jo? Takže zase není to za každou cenu. Je to jenom o tom,
popřemýšlet, jestli třeba se to nedá zjednodušit. Zase, když to tam potom já vidím, tak vy mi dáváte najevo, že jste o tom přemýšleli a že jste se snažili nad tady těmahle věcma popřemýšlet. Ale musí to být logické z hlediska funkčnosti. To znamená, že jestliže tady a tady by bylo nějaké uložení, nějaké buď ložiska, nebo třeba by to bylo nějaké kolo nebo něco, a tyto dva průměry měly být stejný, no tak se to asi nebudu snažit napasovat tady na tenhle ten případ, protože to prostě nejde. Jo? Tady potom je třeba zajištění, jo? Když máte třeba nějaké zajištění součástí vůči sobě, které do sebe zapadají, tak v tomhle případě je to udělané tak, že tady jsou dvě uložení. No, ale kdybyste to takhle udělali, tak to prostě je nevyrobitelný nebo nesestavitelný, protože to přeurčíte. Protože vy nevíte z hlediska přesnosti výroby, protože tady a tady v těchto osazeních nemusí být stejná dosažená ta výrobní úchylka. Protože to tady vyrobíte s nějakou úchylkou, která bude v toleranci, tady to vyrobíte ale s jinou úchylkou, která taky bude v toleranci, a pak to nemusíte dostat dohromady. A na funkci to nemá vůbec žádný vliv, takže to udělám tak, že si řeknu, který je to funkční, ta funkční část toho uložení, a která je nefunkční, a tam prostě nechám přímo vůli. A nebudu tam žádný uložení předepisovat, protože tohle má za smysl jenom to, abych tady polohu toho náboje, třeba řekněme, ustavil tady na té, kdyby to byla dutá řídel, to vypadá to jako nějaká rotační součást, tak tady na téhle z té součásti. To znamená, já to tady třeba lisuju nebo něco, tak to dolisuju, až se mi to tady opře. A tady tahle ta část pro mě není funkční, nemá žádnou už pro mě přidanou hodnotu, tak ji nebudu tolerovat. Jo? Zase takhle můžete uvažovat, to se dá vstáhnout na spoustu dalších podobných případů, co se týká nějakého tolerování nebo nějakých uložení, tak aby vám tam tady tyhle ty uzly nevznikaly. Když tam máte zápich, zápich je obecně velká koncentrace napětí, je trošku složitější na výrobu, takže když tady třeba je zavíčkování, zase si musíte potom přebrat, jestli pro vás má takovéhle věc význam, tak je tady víčko, tak buď to víčko tady může být, aby se dali vyrobit, že jo, ty kolmé plochy, buď tady můžu mít zápich, no ale tady přece, pokud to není nutný, tak to můžu obejít i tím, že tady bude buď sražení nebo zaoblení a tady bude sražená hrana. A je to jednodušší zase výrobně a funkce bude stejná. Tady tato dosedací plocha, tady tato dosedací plocha bude možná vyrobit jako kolma. A třeba kdyby tady, kdyby to byla součást, která by byla nějak víc zatěžovaná, tak tady bude určitě větší koncentrace, než tady v tomhle typu vrubu. Když tam máte pero a třeba se někdo potýká s tím, že tam má problémy, že zrovna na tom peru má strašně vysoký součinitele vrubu a vychází mu tam velmi vysoký potom vrubový účinky a nějak s tím bojuje, no tak dá se pero nahradit. Jo? Není nikde napsaný, že všechny ozubený kola musí s řídelama být spojený perem. Takže třeba to může být lisovaný spoj. Jediný, co samozřejmě je, že pokud byste se rozhodli pro takovouhle variantu, že teda pero vypustím a toto bude nalisovaný, tak hold musíte si ale aspoň do té zprávy ověřit, že to vaše uložení, ten váš navržený, to vaše navržené uložení je schopné přenést ten moment. To je samozřejmě výpočet, který teda není v Shiglim. To si musíte dohledat, patří do těch externích zdrojů. Ale já jsem to tady s jedním z vašich kolegů řešil a do 15 minut jsem byl schopný najít, jo, nějaký z těch zdrojů. Přičemž další ještě zajímavá možná věc, jestli jste nepostřehli, tak mám pocit, že je v současné chvíli otevřená jako knihovna národní a tam mají opravdu všichni knížky. Vím, že třeba Šigli tam je, že to pan profesor vám doporučoval na přednáškách a určitě tam bude spousta další strojařské literatury volně zatím k náhledu díky koroně. Takže to můžete taky využít tady tyhle ty zdroje. Jo? Ale aby to tam bylo tak, že to spojení toho hřídele s nábojem, i když by bylo jiným způsobem než zrovna perem, tak abyste tam měli nějaké ověření, že to může fungovat. Jo? Neříkám, že to musí být vyčerpávající výpočet zcela přesný, ale aby tam aspoň bylo nějaký základní výpočet toho, jaký je potřeba přesah pro to, abych přenesl moment, který znám, který se tam má přenést a že to může být. Jo? Že ta třecí síla bude dostatečná. Tady je potom zase příklad nějakého nevhodného tvarování. Když se podíváte na tuto součást a na tuto součást, tohle právě to jsou věci, které často vznikají, když děláte ty 3D modely. Že ono to jako vypadá na první pohled v tom 3D modelu odzumovaný dobře a pak zjistíte, že tam máte něco takového. Tak tady tohle je prostě velmi špatný tvarování. A vám se stane, jestliže to jsou nějaké odlitky nebo něco, tak tady potom to nemusí být moc přesné, protože tohle zjevně nejsou funkční plochy, že jo? To, co obrábíte, je toto.
tady je to dosedací, tak se klidně může stát, že vám to tady bude půjde do nějaké kolize a podobně. Jo. Takže řešit to tvarování, navíc tady ten přechod třeba zrovna z hlediska odlívání je extrémně nevhodný. To určitě si pamatujete, že tady to zúžení tam potom to může být, že to tady tuhne, nebo bude to určitě tuhnout rychleji. Ono se to může vytáhnout, pak ten materiál tady do stran, že tady se to ještě zúží a podobně. Takže takovýhle typ tvarování prostě se tomu vyhnou. Když tam vidím nějakou takovouhle věc, která vypadá divně na první pohled a není moc ledná, tak to opravit. Jo. A oprava je prostě jednoduchá, jenom je to nějaká drobná změna tvarování. Ta dosedací plocha na té druhé součásti se prodloužila a hned to vypadá o 100% líp. Jo. Takže něco takového, zase podívat se na ty konstrukční detaily a říct si, jestli to není nějaká, řekl bych, prasárna, když to řeknu expresivně. Jo, to tvarování. Když tam máte potom více per, což se možná taky někdo tam bude mít, tak je vždycky vhodný se zamyslet na silovými účinky na té řídeli a adekvátně ty pera třeba vůči sobě dát, aby když dám všechny jedním směrem, tak to je určitě horší varianta, než když je vůči sobě nějak pootočím. Jo? Takže zase na takovýhle to jsou to sice detaily konstrukční, ale právě vám dělají potom tu kvalitu toho návrhu. Jo? Že když ty detaily dokážete vyřešit, tak je to o tom, jak kvalitně potom to vaše řešení bude vypadat nebo jak to bude fungovat. Tak tady potom ještě mám pár poznámek, zase nějakých doporučení, říkám tomu další konstrukční doporučení, prostě o čem můžete přemýšlet, já vím, že toho je určitě hodně, ta přednáška je taková, je tam hodně textu, ale je to o tom, abyste měli nějaké aspoň od nás doporučení, co my v tom vidíme, co od vás jakoby očekáváme, o čem byste měli přemýšlet, když ten semestrální projekt navrhujete. Takže když to vezmu od začátku, když varujete potom hřídel, tolerujete, tak se zamyslete nad tím, aby se tam ty ložiska daly montovat tím předpokládaným způsobem. Jo. S čím se hodně často potom setkáváme je, že mezi ložiskama je nějaká funkční plocha třeba pro kolo, ale je to zvolený takovým způsobem, že vy to musíte lisovat přes všechny ty plochy, což potom lisujete třeba jedno ložisko přes celou délku hřídela. To teda fakt není moc vhodný. Jo, protože můžete poškodit ty dosedací plochy tam, kde nezamýšlíte a podobně. Takže to prostě třeba zkusit vymyslet tak, aby k tomu nedocházelo. Jo, což většinou nějakým způsobem jde řešit. Zamyslete se taky nad způsobem uložení těch ložisek. Jo. Tam zase není jediný správný způsob teďka. Nicméně s ohledem na tu vaši situaci, tak jako většinou ty výrobci ložisek v těch svých katalozích mají způsoby ukládání i třeba s ohledem na zatěžování, jo, předpokládané a podobně, takže se tam můžete inspirovat a můžete tady tohle z toho využít. Zase si to dáte jako externí zdroj, to tam někde típnete, jo, dáte tam to PDF nebo něco, tím máte jednak, tím vyřešíte to, že tam je požadavek na externí zdroj, který jste použili a bude vám to k něčemu a něco se dozvíte, jo, protože není... Nebo využijte to, co znáte. Jo, to už zase nechávám na vás, jaký předpokládám, že nějaký způsob ukládání jste už taky se s tím setkali, jak se ukládají ložiska, nebo jak je potřeba předepsat připojovací rozměry pro ložiska, respektive uložení vnitřního vnějšího kroužku. A to použijte, ale pokud jste to nikdy neviděli, nebojte se to jako se na to kouknout. Já vím, že zase musíte něco dostudovávat, ale v praxi je to úplně stejný. V praxi prostě nedostanete návod na úplně všechno a hoc musíte někdy podívat na ten internet nebo někam a podívat se, co třeba o té dané součásti, to, co máte použít, klidně i z důvodu, že přišel šéf a prostě řekl, od teďka používáme tady tohle z toho dodavatele třeba nějakých svěrných spojení, vy jste v životě svěrný spojení neviděli, tak si nastudujte, jaký momenty to přenese a musíte s tím umět pracovat, tak vám nic jiného nezbyde, než se na to prostě kouknete. Jo? Když dáváte ty prvky na hřídel, tak jsou to všechno, když se podíváme na to jako axiálně, chcete nějak ustavit ty polohy, jsou to všechno rozměrové obvody. Zase na to nezapomeňte, určitě si doufám, nebo aspoň pevně doufám, že všichni si pamatujete, co to rozměrové obvody jsou a někdy jste se to učili. My nechcem teďka, abyste do té zprávy ty rozměrové obvody počítali, ale vždycky, když tam potom dáváte to uložení, tak se zamyslete, aspoň se nad tím zamyslete a dejte si vlastní, jakoby nějak buď se musíte přesvědčit, nebo mějte pod kontrolou to, že to může fungovat tím vaším zamýšleným způsobem. To znamená, vzpomeňte si, proč se ten rozměrový obvod dělal, s čím to souvisí a podívejte se, jak složitý ve vašem případě bude a podle toho zvažte, jestli tam třeba použijete nějaké kompenzační prvky a tak dále, aby se to dalo sestavit a abyste tu funkci zajistili. Ať se prostě nikomu nestane, že když bych si spočítal,
spočítal rozměrový obvod a ono to často je potom na první pohled vidět, tak já tam třeba potom nedostanu ten zajišťovací kroužek, protože ta, i přesto, že všechny součásti budou vyrobené správně, tak když je sestavím, tak na konci budu, mi může nastat ten případ, že se to vlastně vůči sobě přesadí. To znamená, že ta délka těch součástí, které dám na řídel, je větší, než kde může být ta nejmenší pozice, nejbližší pozice té, třeba té pojišťovacího kroužku, no, té segrovky. Takže na to dejte pozor a podle toho se k tomu chovejte. Když je to nějaký velmi jednoduchý, tak se to dá zajistit, že jo. Když je to nějaký složitější obvod, tak zase přemýšlejte o tom, jestli tam není potřeba dát nějaký kompenzační prvek do toho obvodu, aby se tady tohle dalo řešit nějakou jeho výměnou, případně aby tam bylo něco, co se dá seřídit a tak dále. Jo? Potřebujete to proto, abyste jednak ty řídele celá přesně dokázali uložit do skříně. Potom další věc je, že na to vlastně navazuje to, že vy potřebujete zcela přesně vůči tomu ložisku nebo vůči tomu uložení dát pozice potom kol, a aby ty kola potom byly v záběru, jo, když to uložíte, aby se nestalo. Jednak se nesmí stát to, že by ty kola třeba na té řídeli potom mohly popojíždět s nějakou větší axiální vůlí, to je problém, že jo, to musí být vymezený. A druhá věc je, že samozřejmě zase nesmí se vám stát, že byste nějakým způsobem mohli dojít k tomu, že když dáte řídel do skříně, tak se vám kola dostanou mimo ten záběr, který předpokládáte. Tam to do určité míry hlídáte taky tím, že teda předpokládám, všichni máte rozšířený pastorek oproti tomu spoluzabírajícímu kolu. No, důležitý je prostě zajistit, abyste tu společnou šířku ozubení měli vždycky i po sestavení zajištěno. Další věc, o které jsme se nebavili, ale kterou musíte pamatovat, je, že ty ložiska a ty převody musíte mazat. Bez mazání to fungovat nebude. Takže ten způsob, vy se musíte rozmyslet, předpokládám, že většina z vás došla k tomu, že tam bude plastický mazivo. Řekl bych, že tady v tomhle případě to pravděpodobně jinak řešit nejde. Jako, asi se to dá vymyslet tak, aby tam bylo nějaká náplň olejová, ale bylo by to extrémně komplikovaný. Jo, z hlediska nějaké konstrukce té skříně, takže vřele nedoporučuju, pracoval bych s tím, že budeme mazat plastickým mazivem, ale podle toho zase se musíte zařídit, protože jsou místa, kde by se mohlo stát, že to plastické mazivo, i když ho dáte třeba do ložiska a budete mít ložisko, které se maže plastickým mazivem, což předpokládám většina z vás už vybírala teďka, když jste pracovali s ložiskama, tak tam toho maziva je většinou tolik, že ve chvíli, kdy vy to začnete zatěžovat a provozovat, tak nějaká určitá část se vytlačí z toho ložiska ven. A tady tohle z toho mazivo, nebo případně, když byste třeba namazali ozubení a to mazivo se mohlo dostat z té skříně nějakým způsobem ven, tak by mohlo kontaminovat ty potraviny. A tomu musíte zabránit. Takže vy se potom musíte podívat, kde taková tady tento případ hrozí a vůči tomu tam potom zvolit to, jakým způsobem to bude těsněné. Jo? Další věc je, že to plastické mazivo většinou je tak, že u té převodovky tady tohohle typu by se dalo uvažovat, že to bude bezúdržbový, protože se nepředpokládá, že by si zákazník sám rozdělával převodovku a doplňoval to plastické mazivo do kontaktu. Jo? Vzhledem k tomu, že ta životnost není nějaká extrémní v těch hodinách a počítá se spíš s přerušovaným provozem, tak se to tady tenhle předpoklad je asi na místě a můžete ho použít. Tak, tady už po několikátý připomínám to stejné, abyste prostě nezapomněli, že ty požadavky, které jste si dali do zprávy, tak abyste dali na výkresy. Takže to je teďka k prezentaci všechno. Máte bezprostředně teď nějaký dotazy, než se podíváme na ten výkres? Já bych se chtěl zeptat, bude se tam nějak konkrétně řešit mazání těch ozubených kol v té skříni? Podívejte, tam jako vycházejte z toho, že nejde to asi vyřešit jiným způsobem, než že vy tam vlastně dáte to plastické mazivo přímo do toho ozubení a potom předpokládáte, že za provozu se vám tam zůstane dostatek toho maziva na to, aby se ty ozubené kola namazaly. Tam to jinak nevymyslíte a je to taky v té praxi. Jo, takže vy to řešíte tady z toho pohledu, že vy musíte zajistit to, aby nějaká ta část toho plastického maziva, které dám do toho ozubení, tak aby se nemohla dostat do těch potravin. Protože ona tam samozřejmě nevydrží všechno, že jo? Tam vydrží to, co zůstane bezprostředně v tom kontaktu, ale při těch rotacích a podobně nějaká část toho maziva, protože vy to tam dáte nějakým pravděpodobně ručním způsobem, jo, před prvním roztočením, tak se dá předpokládat, že někam zapadá do té skříně a tam
může třeba, když se to zahřeje, že jo, při delším provozu někam otéct, tak tohle abyste zabránili. Jo? Dobře, děkuju. To můžete třeba, já nevím, předepsat na odkazovou čáru, že se to namaže nějakým množstvím nějakého hodného maziva nebo něco podobného. Jo? Ale jinak jako víc to v tuhle chvíli asi, dál se to asi teďka v tenhle okamžik nedá promyslet. Tak, nějaký další dotaz třeba ještě? Tak pokud to bylo vyčerpávající, klidně zatím ještě přemýšlejte. Já vám tady nazdílím teďka aspoň trošku, aby jsme ještě prošli ten... Tak. Doufám, že to vidíte. Tady teda bohužel nemám nějaký, nebo nevím, jestli se tady dá zapnout nějaký ukazovátko, ale předpokládám, že aspoň kurzor vidíte. Takže tady je vlastně, jak může vypadat třeba ten výkres té návrhové sestavy. Jo? Takový hodně komplexní. Je tady jsou propracované ty uzly víceméně všechny. Jak už jsem říkal, vy se zaměřte na ty hlavní uzly. To jsou tady tyhle ty tři řídele, ty uložení. Jo? Tam je to zásadní pro mě, abyste to měli. Co tam dokážete dostat potom navíc té skříně a tak dále, je na každým z vás. Samozřejmě to zase vede k tomu, že třeba u toho hodnocení se to projeví a podobně. Ale princip je, že ten základ hledám tady v těchhle z těch třech uloženích. Jo? Ty jsou pro mě zásadní, aby tam byly, aby se to dalo opravdu z toho pochopit ta funkce a abych viděl, že se, když si tady tyhle z ty části vezmu, tak jsem schopný z toho odvodit tu výkresovou dokumentaci kvalitně. Jo? Potom tu výrobní. Zase platí, že to tvarování, tady ty způsoby uložení a tak dále, nejsou jediný správný, to, co tady vidíte. Víte, že tady tenhle ten řez bez těch odkazových čar a podobně, tak máte na tom obrázku v prezentaci, ale to neznamená, že kdo to má jinak, tu řídel vytvarovanou, má zvolený jiný způsob ukládání, udělá jiný způsob uložení ložisek, takže to bude mít blbě. Jde o to, aby mu to fungovalo. Takže platí zase, když si dokážete vysvětlit, jak to funguje, tak to použijte. Jo? Rozhodně to není tak, že tohle je jediný správný a všechno ostatní je špatně. Nezapomeňte ještě, to jsem možná neříkal, když máte ty rozměrnější kola, odlehčujte je, jo, ať nejsou tak těžký, takže tam dejte nějaký odlehčovací otvory. Zase, jestli to vytvarujete tímto způsobem, záleží na polotovaru, jak budete uvažovat, dá se to udělat i třeba zase nějak jinak podle toho, jaký máte třeba ten váš případ. Ale nějaká taková věc, třeba je to takový zajímavý detail, který tam může být vidět. Jak už jsem říkal, tady tohle je připojení té řemenice, zase ho tam můžete zpracovat do nějakého detailu, aby to bylo zřejmé. Vidíte, že tady se to řeší tak, protože tam jsou strašně malý momenty, že je to vlastně tvarový prvek. Jo? To znamená, mám tady nějaký dvě opracované plochy, aby se to nemohlo pootočit. Ta řemenice je většinou plastová, nasadím to na to a zase je to tady nějak vyřešené, aby to mohlo fungovat. Tu samotnou řemenici tam prokreslovat nemusím. Jo? Stejně tak, jak jsem říkal, nemusíte tam prokreslovat tady tuhle část, která je u toho mlínku, ale minimálně by tam třeba udělal to, aby tam bylo naznačený, že tam nějaká tady ta spoluzabírající součást je místo tady tohohle z toho detailu. Jo? Podobným způsobem se to chce zamyslet teda tady nad tímhle s tím výstupem. A zase jsou tady, jo, abych věděl, co to je, tak je tady třeba odkazová čára, jaký typ šroubu to je. Zase netvrdím, že tam nutně musí být šroub s půlkulatou hlavou, ale pokud to nedrží nějaké velké síly, neslouží to k nějakému přesnému utěsnění, i to je varianta, která tam může být, může to být takto jednoduše. Jsou tam nějaké tady hlavní rozměry, osy, nějaké základní tolerance. Zase třeba tady tuhle část toho unašeče určitě nebude v tenhle ten okamžik ta zásadní, kterou byste tam museli zpracovávat, jo, tady v tom. Takže to třeba zase bych vám byl ochotný odpustit, aspoň těm, kterým to já kontroluju, ale pak jsou tam prvky, třeba tady je ten kolík, nebo dobře čep, jak tomu řekneme, tak na to, aby tam byl třeba ten středící prvek, abych věděl, že víte, že něco takového je potřeba, tak to už je třeba důležitý. Může tam být nějaké základní informace o tom zubeném kole. A protože kdybych to všechno se snažil nadspat, nebo kolega, s kterým jsme dávali výkres dohromady, tak kdybychom se to snažili nadspat do toho jednoho pohledu, tak se to stane nepřehledným, tak se je to tady potom rozkreslený do detailu, ty hlavní uzly. A vidíte, že tady už potom máte poměrně vyčerpávající informace o tom, jak to ozubení má vypadat. Jo?
Samozřejmě není to potom tak, že tady, když tady mám nějaký PQ, protože tady mám spoustu prvků a těch základen je tam spousta, tak to úplně stejně budu značit na těch výrobních výkresech, ty jsou z toho odvozený, takže tam ty detaily doladím potom. A budou tam potom samozřejmě značení tak, jak odpovídají tomu výrobnímu výkresu. Tady je to proto, abych věděl, že tam jsou nějaký základny, předepisuju k těmto základnám nějaké geometrické tolerance. Zase smysl základen, smysl geometrických tolerancí, smysl drsností, způsoby ukládání, to byste všechno už měli nějakým způsobem znát. Co by pro vás mohlo být novější, je způsob ukládání těch ložisek. Jo? Tam se nad tím zamyslete. A podívejte se opravdu do materiálu výrobců a zásadní je, že tam velmi závisí na tom, jak moc je to radiálně zatížené to ložisko, podle toho potom volíte způsob uložení. Jo? A vždycky je to tak, že nesmí se to protáčet, to znamená, a nesmí to být ani předepjatý. A nesmí to být předepjatý axiálně, na to taky myslete. Jo? To znamená, musíte vždycky to vymezit tak, aby když potom to smontujete, tak aby se vám nestalo, že se vám tady nějak zvětší axiální síla, i třeba při tom, když se to potom zahřeje, jo? A stejně tak i radiálně. To znamená, nemůžete třeba vlisovat s nějakým velkým přesahem vnitřní i vnější kroužek. Jo? Nalisovat vnitřní kroužek na hřídel s velkým přesahem a nalisovat vnější kroužek, protože potom vám to vymezí tu radiální vůli a nebude to fungovat. Ale tohle jsou opravdu věci, které předepisují výrobci a je nejlepší pro ten váš typ ložiska si to najít a zvolit. Pravděpodobně některé ty základní prvky budou i ve výběrech z norem nebo ve strojnických tabulkách. Dá se pracovat i s tím. Pokud jste použili normální ložiska, to znamená nějaké ty základní řady ložisek, tak dost pravděpodobně, aspoň za mě to určitě tak bylo, i když už to je nějaká chvilka, že jsme tady tyhle věci už ve výběrech z norem nebo v tabulkách měli. Jo? Pro nějaký atypický ložiska to tam být nemusí, ty můžou mít nějaké jiné požadavky, ale předpokládám, že to tam nikdo mít nebude. Jo, zase, pokud je tam třeba nějaká kompenzace a tak dále, můžete napsat, čemu to slouží, že to je třeba v nějakých rozměrech a podobným způsobem. Jo, tady je to uložení. Dejte potom pozor na tvarování. Ještě tady třeba takový detail, že když se podívám na ložisko, tak pokud tam máte nějaký opěrný plochy, tady je to třeba nějaký distanční kroužek a podobně, tak neměl by vám zasahovat do té klece, aby vám tam neudělal neplechu. Jo, to znamená, vždycky se to tvaruje tak, že tam může tam být sražení nebo něco, aby se to opíralo jenom vždycky o ten příslušný kroužek. To platí, když tady mám třeba tady to osazení v tom ložiskovém domku nebo v tom místě, kde ukládám tu ložisko do skříně. Takže aby tady tohle to zase dávalo smysl nějakým způsobem. Jo? Tady je prokreslení třeba toho, co jsem říkal, že bych vám spíš odpustil. Tohle je ten mlýnek, takže zase jsou tam všechny uložení a je tam část toho výstupu pro ten mlýnek, toho pohonu, jak by to mohlo vypadat, co se tam předpokládá. Tady je potom ten hlavní uzel, vlastně ta výstupní hřídel, zase prokreslená v detailech s rozměrama geometrický tolerance. Když se tady na to podíváte a vzali byste si to, tak z toho prakticky bez zbytku dokážete potom vytvořit ten výrobní výkres. Kromě rozměrů, který jsou na uvážení nebo na doplnění toho, kdo to potom bude kreslit. To vidíte, že tady třeba tenhle ten rozměr není funkční, tenhle průměr, tak je zřejmý, že tady vychází z toho ložiska, ale v zásadě vám nezáleží na tom, kolik je, vy si to potom volíte. To by volil ten, kdo by to kreslil, ten konstruktér, podle třeba polotovaru a tak dále, aby to začalo dávat smysl. Jo? Takže ne úplně každý rozměr tam nutně musí být na tom výkrese návrhovém sestavě, ale musí z toho být zřejmý, že z toho dokážu odvodit tu výrobní dokumentaci a dokážu z toho odvozovat tu funkci. Jo, takže tady jsou zase všechny ty prvky. Tady zase ten kolíček, jo, ten je tam napevno vlastně, když se tady vrátím, tak je to tak, že tady je to drážka a je to opravdu teda o tom, aby toto se točilo souhlasně s tou hřídelí. A tady potom je pohon toho samotného nástroje. Tady to zase musí být nějakým způsobem, tady musíte mít vyřešené zajištění toho, že tady ten unašeč nespadne dolů. No a když jsme se bavili o tom mazání, tak třeba tady v tomhle případě, tady je to vidět líp v tom detailu, tak i přesto, že třeba tady by bylo použité zakrytované ložisko, tak protože, jak jsem říkal, to mazivo může tím krytem může vzlínat ven, tak je tady v tom místě, kde by to dávalo smysl třeba použitý okroužek. A vy se musíte zamyslet, jaký těsnění tam dát s ohledem na otáčky výstupní a jaké plochy tam jsou a třeba tady ten okroužek může dávat smysl. Když se tady na to podívám, tak v zásadě jinde
to už vytéct nemůže a tady tato ta část už není ta, která je nad tím, nad tou mísou nebo nad tím, co ta, kde pracuji s těma potravinama. Tady už je to zakrytovaný v tom následujícím krytu, kde tady je elektromotor a tak dále, takže tady, když to třeba bude jenom zakrytovaným ložiskem řešený to těsnění, tak tady už mi nevadí, kdyby tam nějaká část toho maziva někde skápla, protože se nedostane, nemůže kontaminovat tu potravinu. Jo? Takhle nad tím musíte přemýšlet, aby to tam vždycky bylo. Tady by se dalo bavit o tom, jakým způsobem potom je zatěsněný ten mlýnek podle toho, jak je tady třeba udělané to osazení. Tak se dá předpokládat, že tady bude těsněná příruba. Takže by to zase bylo dořešené, aby se třeba, pokud tady je nějaký mazivo v tom ložisku, aby se nemohlo dostat ven a třeba jak kontaminovat zase to maso nebo něco. Jo? Tak, máte vy teďka nějaký dotaz? Třeba tady k tomu nějakým detailům. Já nechci, aby to bylo úplně vyčerpávající, těch detailů je tam prostě strašně moc, ale chtěl jsem, abyste aspoň trošku měli představu o tom, jak zhruba ten výkres může vypadat, jaký si, jako, tohle je asi top, jak bych čekal, že to někdo může udělat. Pokud to někdo zvládne, tak mě velmi příjemně překvapí, ale snažte se tomu co nejvíc přiblížit. Prostě jde o to za mě, abyste si dokázali vhodně zvolit tady ten hlavní pohled. Co jsem se bavil s kolegama ze 4KC, tak hodně těchto věcí, co si teďka říkáme, tak jste ve 4KCčku používali. Takže byste neměli by to pro vás být úplně nový věci. A nebát se tady tyhle ty věci rozkreslit potom do detailu tak, aby se to dalo číst. Je jasný, že to je nějaká práce, ale toto zase je ta kvalita, kterou já tam budu hledat. Ať to nevypadá jak nějaký výkres od čínského soudruha, který to dává na internet a nedá se to prostě přečíst. A kdybyste to měli podle toho vyrobit, tak to nevyrobíte a garantuju vám, že když byste to někomu poslali, tak vám z toho vyrobí paskvil. Stejně tak potom, pokud si někde najdete nějaké svoje zdroje, tak vždycky se snažte pochopit, jak to funguje, jo? Když se bavíme o nějakém to uložení nějaké té funkci, té součásti. Neobkreslujte tam věci, kterým sami nerozumíte a nejste si jistí, jak fungují. To je za mě prostě špatně a pokud se vás potom na to zeptám a kdo konzultuje se mnou, tak ví, že já se ptám poměrně hodně, tak prostě nebudu spokojený, jo? Když mi to nedokážete vysvětlit. Takže vždycky se snažte o to, abyste třeba nepoužili možná optimální řešení z mýho pohledu, ale takový, který dokážete vysvětlit, což je pro mě osobně lepší varianta, než když obkreslíte nějaký řešení, který je možná lepší, ale naprosto netušíte, proč jste to tak udělali. Jo? Samozřejmě potom pravidlo je, pokud máte nějaké pochybnosti, nebojte se oslovit svého vyučujícího z hlediska konzultace. Jo? Ideálně toho, o kom víte, že vás opravuje, že s ním konzultujete, aby prostě vám řekl ten názor, jestli takhle můžete postupovat nebo nemůžete postupovat. Nemá smysl oslovovat nás s tím, že chcete, aby jsme to za vás vyřešili. Jo? To logicky dělat nebudeme. Ale pokud se aspoň mě osobně někdo zeptá na to, jestli prostě postupuje správně a jestli třeba to jeho řešení, které mi navrhuje, dává smysl, jestli se s ním smířím nebo nesmířím nebo o čem, tak si myslím, že s každým z vás jsem se potom pobavil a vysvětlili jsme si, jestli to smysl dává, můžete pokračovat anebo je potřeba s tím něco provést. Jo? Takže určitě se konzultací nebojte. Jo? To je, vždycky je chyba se nezeptat, za mě teda osobně. Jo? Tak. Jsou ještě nějaký dotazy teďka? Tak pokud nejsou dotazy, já mám ještě jedna věc, co mě napadla. Jinak můžete klidně tady třeba napsat do chatu potom, kdyby něco vyvstalo nebo tak a já vám se budu snažit odepsat. Jo. Je to odevzdání je potom ve 13. týdnu. A víte, že první termín zkoušky je hnedka potom následující týden, tuším ve středu. Fakt to opravování nebude sranda, to asi doufám si zase každý dokážete představit, že jako to nebude úplně jednoduchý. Jo? Tak to nachystejte způsobem takovým, že kdo chcete vyloženě jít na ten první termín,
tak dejte potom vědět tomu zase svému konzultujícímu a my jsme se domluvili, takže se vás budeme snažit opravit prostě přednostně. Jo? Zatímco ti, kdo půjdou až na druhý termín, tak si to rozložíme do toho týdne, aby jsme se z toho všichni nezbláznili, ale aby jsme věděli, kdo to potřebuje a kdo potřebuje vědět, jestli náhodou nedostane Ačko, popřípadě jestli na tu zkoušku může jít, tak aby my jsme měli tady tuhle tu informaci. Jo? Takže tam je to o vás, aby vy jste se rozmysleli, musíte se nějak jakoby domluvit mezi sebou a říct si, kdo na první termín chcete jít, kdo na první termín jít nechcete a tuhle informaci ideálně nám dát a my se budeme snažit vám vyhovět, aby jsme to prostě stihli, protože vy, když mě to dáte ve čtvrtek, tak já budu mít obrovský problém jako stíhat to opravovat. Jo? Samozřejmě, kdo chcete jít na ten první termín, pokud budete schopni odevzdat to třeba dřív a dát mi vědět, tak je pro mě ideální, když mi to odevzdáte co nejdřív, abych já měl ten čas to opravit a dát to dohromady a dát vám zpátky tu zpětnou vazbu o té známce případně. Jo? Případně o tom, že můžete. Takže odevzdávat se to určitě dá třeba od začátku toho 13. týdne. Ale vůbec nevnucuju, je tam ten nějaký termín, bude myslím ta neděle nebo konec toho týdne. Je to tak, abyste to zase měli kvalitně. Jo? Ať se nepřipravíte o dobré hodnocení, protože to odevzdáte nekvalitně. Takže to musíte vyvážit každý podle svých schopností a možností, jak umíte s KEDem a podobně. Co se týká ještě té příští konzultace, možná taková poslední věc, i když jste se nezeptali, ale předpokládám, že byste vás to stejně zajímalo. Tak, já co tam za sebe teďka mluvím, předpokládám ale, že i většina kolegů to bude mít nastavené podobně, tak já neočekávám, že mi donesete hotový výkresy. Stejně v těch 10 minutách není možný to tam opravit. Jo? 10 minut na 3 výkresy je šílenství, bude to velmi obtížné, takže já se budu zaměřovat na ty hlavní funkční celky a na to, abyste tam neměli nějakou totální blbost, která je vidět na první pohled. Takže nečekejte, že tam bude možnost to projít do nějakých velkých detailů a pokud někomu za sebe říkám, pokud někomu dám 4 nebo 5 bodů, tak to neznamená, že je to celý dobře a automaticky může pomýšlet na Ačko. Jo, to znamená jenom to, že jsem tam na první pohled neviděl, že tam má nějaký naprosto nesmyslný uložení hřídele nebo něco a že to má poměrně velkou šanci na nějaké rozumné vyřešení v těch kresech potom hotových. Jo. Takže snažte se to dostat do takové podoby, aby bylo o čem mluvit, aby to nebyly schémata nebo něco podobného, o kterých zase jako potom nejde toho moc říct, aby to bylo takové ta verze, řekněme, před dokončením a tohle by mělo být na tu konzultaci nachystané. Ale fakt jako zase nečekám, že na tu konzultaci za 14 dní to budete mít úplně hotový. Kdo je toho schopný a kdo by to dokázal, tak to bude skvělý, protože to potom můžete odevzdat a dá se to začít opravovat. A poslední teda věc, ještě jednou opakuju, nebojte se s náma komunikovat. Jo? To znamená, jestliže prostě chcete jít na první termín, chcete to odevzdat a věříte si na to, že už to máte dobře a už stejně není o tam potom, co už vylepšovat, tak to klidně můžete odevzdat. Bude se to odevzdávat tady zase na ty disky sdílený, dejte to do zvláštního adresáře a nezapomeňte, odevzdáváte tam naprosto všechno. To znamená, do toho posledního adresáře dáte všechno. Dáte tam zprávu tak, jak si představujete, že by měla vypadat na konci. Pokud jste si tam dělali třeba poznámky, nemáte, řekli jste si s vaším konzultujícím, že není nějak dokonale třeba graficky znázorněná a tak dále, byly tam nějaké požadavky od něj na opravy, tak tato zpráva by měla být opravená, mělo by to být to top, čeho jste v ten daný okamžik schopni a jak si myslíte, že by ta technická zpráva měla vypadat. Vše, aby tam byly všechny ty grafické podklady, ideálně třeba za mě součástí té zprávy, ale můžou být i odděleně, zase závisí na tom, jak se domluvíte, ale abych tam našel prostě všechny ty schémata, o kterých jsme se bavili, kinematické, silové, uvolnění hřídelů, VVU, případně cokoliv dalšího, co uznáte za vhodný graficky, že by tam bylo vhodné, tak ať tam je. Ať je tam k nalezení a v té zprávě se na to odkažte, kde jste použili nějaký ten externí zdroj. Jo, bylo to, nezapomeňte, že to bylo v té zprávě v řešení povinné použít alespoň jeden externí nalezený zdroj k řešení toho projektu, tak ať tam něco takového je, ať tam někde. A nebojte se explicitně napsat do zprávy, že třeba tady tuhle tu část řešení jsem čerpal z tohoto a z tohoto zdroje a ten je uložený na úložišti. A může jich být víc. Je to nejméně jeden, pokud někdo použil víc zdrojů, jo, pokud používáte něco mimo Shigliho, mimo prezentace, tak zase nevadí vůbec, když tam nějaký PDF, nějaký obrázek nebo něco dáte, může to být součástí té zprávy, pokud je to nějaká tabulka nebo nomogram, anebo to může být nahrané na tom disku a do zprávy napište,
že jste to použili a že to tam najdu, abych já třeba, když to opravuju, abych věděl, že to máte pod kontrolou. Jo? Předpokládám zase, že většina kolegů ostatních, s kterými konzultujete, to má nastavené velmi podobně. Taky se nebojte do té zprávy napsat nějaké komentáře. To znamená, jestli jste něco velmi hluboce konzultovali s někým z vyučujících a mělo to nějaký výsledek, tak zasmyslete na to, že jestliže my vás konzultujeme 40, někdo třeba i 60-70 studentů, tak není schopný si pamatovat, co si s kterým studentem řekl konkrétně. Takže pokud tam bylo nějaký konstrukční rozhodnutí, který třeba je mimo nějaký interval a podobně, nebojte se to tam napsat. Dejte to tam, explicitně tam napište, že jste to udělali proto a proto, jo, byl tam nějaký důvod, to a to tam může být několik takových různých komentářů v té zprávě. Jo. Další věc potom, se minimálně u svých studentů, s kterými jsem konzultoval, tak byl tam ten požadavek, aby se ložiska spočítali jednak teda analyticky, ručně, základní rovnicí trvanlivosti a potom tou kalkulačku. Tak nezapomeňte, že ten smysl to má až ve chvíli, kdy k těm výsledkům z té kalkulačky uděláte nějaké krátké vyjádření, proč se třeba, kde jsou stejní, kde se liší. Aby vám to něco přineslo, aby teda z toho bylo zřejmé, že si uvědomujete, jak funguje třeba základní rovnice trvanlivosti a proč třeba ty výsledky z té kalkulačky jsou mírně jinačí. Tam nejde o to tam vypisovat nějakou teorii, na které je to postavené, ale aspoň nějaký takový základní inženýrskou úvahu, proč třeba jsou tam nějaké rozdílné trvanlivosti a podobně. Jo, abyste věděli, proč teda ten nástroj třeba potom, co vám může přinést a s čím se dá pracovat, na čem to závisí a tak dále. Co se týká výkresů, tak výkresy tam zase odevzdejte jako samostatné soubory v PDFkách v co nejlepší kvalitě. Jen na vás, abyste si pohlídali, že ty výkresy v PDFkách jsou odevzdané dobře, že se vám tam nerozjeli hladiny, že se to dá přečíst, že se vám to neslilo a že to nevypadá špatně. Jo, tohle opravdu my potom už nejsme v tom množství studentů schopni řešit, takže na to za to zodpovídá každý z vás, tak se na to podívejte, když to tam nahrajete, že to všechno funguje, že je to všechno v pořádku a ať potom nejsou zbytečné diskuze tady kolem toho. Jo? Tak a mě teda už toho tenhle okamžik víc za sebe nenapadá, takže ještě jednou dávám prostor pro vás, pokud máte nějaký dotazy na mě, tak se určitě teďka můžete ptát i třeba klidně tady k té organizaci, protože už se blížíme do finiše a vlastně už se jakoby neuvidíme takhle v té skupině, tak pokud je něco, co třeba jste ještě jako řešili a už víte v tuhle chvilku, že byste se chtěli zeptat, určitě se ptejte. No a pokud máte pocit, že všechno víte, což podle toho ticha teda soudím, tak samozřejmě, když by teda ještě něco vyplynulo, pokud to bude nějaký třeba všeobecný dotaz za víc studentů, můžete ho tady napsat do chatu a jak jsem řekl, pokusím se vám tam odpovědět, případně je to důležitý pro nás i pro to, aby jsme třeba věděli, že nějaký takový problém řešíte a my se třeba potom domluvíme, jak s tím nakládat, jo? S nějakým z těch problémů, třeba do kterých se můžete dostat, který někde nebyly napsaný nebo něco, protože určitě nejsme schopni jako myslet na úplně všechno, co zase vás napadne, tak to můžete hodit tady do chatu, případně se můžete teda obrátit na mě. A co se týká těch vašich vlastních řešení, tak opravdu, pokud jste si někde nejste jistí v tenhle daný okamžik, a máte pocit, že tam máte nějaký problém, tak se obraťte s konzultací na toho svého cvičícího nebo respektive na toho, kdo s váma konzultuje, jestli by si na vás neudělal chvilku času a případně vám neřekl, jestli teda postupujete dobře nebo špatně. Jo? Myslím si, že každý z těch konzultujících buď vypíše nějakou přímo hodinu a předpokládám, že většinou každý je k dispozici tam, kde má tu svoji výuku přímou, což je otázka zase potom, jak sedí komu s rozvrhem, tím, že jste rozhození nějak různě mezi náma, ale na druhou stranu zase, pokud se zeptáte, za to nic nedáte, já si myslím, že většina, doufám, že teda mluvím i za kolegy, z nás vám vyjde vstříc a nějakým způsobem si na vás těch 5-10 minut najde, aby se to dalo projít, jo? Pokud to nejsou nějaké excesivní. A taky je určitě i možnost, pokud byl nějaký problém zase
skrze má větší skupinku studentů, tak se domluvit jako skupinka a udělat to jako schůzku skupinky. Jo, pokud by něco bylo, že teda prostě si nebudete jistí a máte pocit, že to nedokážete vyřešit sami. Tak. Za mě teda asi už úplně všechno.